Šimone! Ah, mám tě, dej to sem, dej to sem! Zdravím příznivce Hopsej.cz. Dneska vám ukážu, jak z obyčejného hoverboardu, který se vám nejspíš válí doma, udělat takovouhle cool elektrickou motokáru. Pojďme se na to podívat. Máme tady vlastně takovou nástavbu formulkovou, kterou když si koupíte, tak ji můžete dát na jakýkoliv hoverboard. Ideálně, ale samozřejmě nějaký s většími koly. A pak, jak to funguje, máte tady normálně pravý pedál, od kterého vede lanko, tak jako šikovně udělaný, že v podstatě celý ten hoverboard natáčíte doprava, doleva, dopředu, dozadu. To znamená, není tam vlastně potřeba žádný propojení přes Bluetooth, přes který by se to zrychlovalo nebo zpomalovalo, jak to bylo udělané třeba u Segway go-kartu. Takže plyn se dává tady tím, levým pedálem brzdíte, ale to už nejde sem, to brzdění je tady zajištěno normálně kotoučovými brzdami. Tady upozorním, u hodně malých dětí občas panikaří a zmáčnou zároveň plyn, zároveň brzdu a v tom případě ten plyn má navrch, jo? Takže opravdu důležitý je správně proškolit, že buď to plyn nebo brzda, nedává smysl úplně obojí. No a pak je tady takováhle páčka, kterou vlastně dělám ten náklon hoverboardu, který znáte, a to se používá k tomu, když se chcete opravdu rychleji rozjet, tak ten odpich je tam mnohem rychlejší, než když to děláte tou nohou. A nebo když chci zabrzdit rekuperací a nepoužívat vlastně ty brzdové destičky, takže dobijím elektřinu přitom. A nebo právě, když to přeženu a dávám to ještě víc dozadu, tak začnu couvat. Jo? Takže rychlej rozjezd, rekuperační brzdění, zpátečka. Ta kára se mi líbí v tom, že v podstatě, jak jste viděli na začátku, když jsem ji ukradnul Šimonovi, může být hodně malinká. Zkusíme to takhle. Jo, hodně ji můžete zmenšit, komprimovat a vejde se tam takovýhle pětiletý řidič. A nebo, když mu ji chcete ukrást, tak si ji roztáhnete. Určitě nezapomeňte tady dotáhnout. Takhle jednoduchý to je. Je tady i nastavitelná výška volantu, ale s tím jsem zjistil, že vlastně zase tak moc hýbat nemusím, ale samozřejmě pro menší dítě může být příjemnější to dát třeba ještě o něco níž. Je tady bezpečnostní pás a co je tady docela fajn, oproti takovým těm levným hoverkartům, je, že ta sedačka je docela slušně odpružená, takže ať už jezdíte hezky na rovině, anebo právě i v nějakým trošku českým chodníku, tak vám to trošku odpruží všechny ty nárazy. Samozřejmě, že ten Segway go-kart byl jakoby mnohem vymakanější, rychlejší reakce, jo? Ale samozřejmě taky stál dvojnásobek. Co se mi líbí na tomhle řešení je to, že když se mi vybije ten hoverboard, tak vlastně můžu mít druhej a jenom je proházuju, takže na jednom jezdím, druhej zrovna nabijím, a to proto, že prostě vlastně on stojí třetinovou cenu, co stála ta pohonná jednotka od Segwaye, jo, takže tohle je taky jako výhoda, že to může být víc v zápřahu. To je asi všechno, já vám přeju spoustu zábavy, mnoho najetých kilometrů a hlavně prosím vás, nejezděte úplně na silnicích, protože byste potřebovali, za prvé je to nebezpečný a za druhé byste potřebovali strašně dlouhou prodlužovačku. Ahoj! Mami, co to ten táta dělá? Vždyť to ani nemá v zásuvce. Dobrý, Šimo. Wow. Přijela člověka.